Teď Roman vylez ze dveří a řekni chči a chči. Chči je a chči je. Jo. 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 Je hezký. Super. Nebude kontakt, tak je to. Řekněte něco z prostýho, ne? Jako že prší nebo tak, ne? Jedeme. Jedeme. Tam. Je to pravda. Je to pravda. Je to ošklivo. Tak. Máme chatu Nataša. No, když v téhle době. Tyhle není to blbý. No, takhle to vypadá v té naší chatičce. Teda, no. Tak, ale tak. A tamhle někde jsme byli v hospůdce, no, to asi moc vidět nejde. A docela jsem dobře šprechtil. Všichni... Když jsem se seznámil... Seznámil jsem se s člověkem z DDR. Jo, jo, říkal, no, něco takového. To Italo, vole, má italskou motorku. Ale ty vole, tohle jsme se tu fašku sotva otevřeli, ty vole. Nalejte, z jednu nalejte. Co to je, asi dálkový, ty vole. Ty se podívej, otoč se. Dobrý, kud. Můžeš jet. Tak jeď, Zdenku. Thank you.
a nezaprší, vole. Ale to se aspoň jsme pešáci, víš co? On nám to sluší, tak to. Ty úplně hudí. Hezký kluci. Tady něco, 24 něco, no chápem ty, že ne. Jsou pastý, no. Ty vole, ty vole, pojď horem s bodem, mě myslí. Mám si vzal prášek. Já si vzal prášek, jo, na to. Na tu na žáhu. Pavlíku, ty to nebude rukavice má, když to nešlo umýt. To je alergie, vole. Na BMW.
se tu dál. Ale kolikrát jsem myslel, že jsem jako přidal, jako ty vole. Takže se zvedal. No. Ne, nejdeš o to zadání, ale o ten, že to s tebou jako trne. Čus. Čus. Čau. Co pak? To je na Oscara. Měla nebo dron? Kam to navrtíme? Tamhle, už to mám vymyšlené. Tamhle u toho nemůžu. Z druhé strany. Jo, tam jsou z druhé strany víc? Už tam jsou. Asi dvě. Jo, tak tam budou tři. S tím líp. Thank you.
teče voda. Hodně vody. To jsou ty vodopády. A nebo možná jsou tamhle vedle. Jo, to budou oni. Krásně umytý motorky. Jeli jste toho bavoráka? Jo, ten to nás tím pustil. Děláme, máš ten statik? Máš ten statik? To jsem teprve na začátku. Máš tady tu samolepku? Ne. Náročí žít nahoru. Musí pomalu, vy? Pomalu, on to prostě puští. Ten motor jede nějakou. Ne, to není, to má jenom natočený na těch spirálech a on vlastně svojí váhou to klouže no, potom. No, když ji povoluje. No, vlastně, ale nahoji tahle přes motor. Přes bovem. Když ji pojiští normálně. Thank you.
nějakou fotku. Běží ta kamera, Rovan? Jo. Běží? Jo, ještě běží. Běžní. Tamhle, hele. Na kapu. Nebo tady svátem. Tady už je 20 stupňů. Příjemný. Papa. Papa. Auto slep. Jaký velký, viď? A bordel zase. Labutí jezero, ne, Skadarský jezero. Amerikánský. Amerikánský. Je krása. Jsem to, když jsem jel do dolů a zpátky, což si myslím, že je 200 kg. Jo, takhle. Takže vlastně ty jsi přijel nenatankovaný po jízdu do dolů.
teď si rozbiju hubu, dívej. Jen do mávej aspoň, vole. Zamávejte mi. Ani neprší. Ani trochu.
vlastně jenom tak trošku. Pan Osel se má nejvíc. Teď budou sásky a rozstihat jdu pryč. Už má kresy. Ten koupu dá tomáty. To mám tomu tomáty. Pavle, veš si vyšší. Maria, byl mi to hore. Tak ho ty prsty boje. To je špatně, abych tam došel. Když někdo přijde na to ránu kladivem a celá tady tak jdou. A točí ty, poty. Co huní? Trubky. Kvárodná výzka. A tady řekl, tyhle sousedka. Šrouby krupka. Šrouby krupka. Vole, my máme ty ty patrny. Ještě, se to nám dáme pomyslit ten batěl. Jo. Tančí z vodky. Vodky, tak vyfuč, váš toho. Počkej, nevypínej to, jo? Teď jako zmizím z obrazu. Víš tam ty. Ano, a další první. Čech republik. Jsi vyšší, jo, Peťa, než oni. Jo. Má tam to. My jsme tam mohli někde zjistnout tady ubytovat. Ať to tady aspoň 10 let, kuci. Jo, taky si to přeju. Jo. Sarajevo. Dormitor. Dormitor. Dobře. Tady to asi funguje, ale v zimě. No, sjezdovky. Tady máš to zpátky, viď? Ne. Nahoru zase, teď. Mě to tahne tady tudy dolů. Nahoru, jo, tudy. No. Tady máš malou normálně. A tak to je vyasfaltovaný, to by mohlo jít debetonovaný. Ale ty mužky nejsou vidět, hoši. To není možný. Mlze. Vidím, ne, ty, jenom do skoky, vole.